Čau, jsem Mirka. Vždycky jsem miloval sport, pohyb. Do dorostu jsem řádil na ledě za extraligový Třinec. V 15 jsem začal hrát fotbal za naši malou vesnici a pak jsem se zamiloval do aut. Rychlost se mi stala osudnou. Často jsem se jezdil před spaním projet, abych si vyčistil hlavu po náročném dni. Byl deštivý jarní večer. Cestu jsem měl najetou a užíval jsem si ten adrenalin rychlé jízdy. Jenom já, moje auto a prázdná cesta. Nejlepší pocit, co znám. Myslel jsem si, že mám vše naprosto pod kontrolou. Ale neměl jsem. V zatáčce, kterou jsem projel už tisíckrát a znal každý její detail, jsem chytil smyk. Říká se, že zdraví je v životě to nejdůležitější. Před úrazem jsem to vnímal jako ohranou frázi. Nehoda mi totálně změnila život a já pochopil, že to fráze není. Zůstal jsem na vozíku. Stal jsem se závislým na pomoci druhých. Sám jsem se nezvládl ani najíst. Opustila mě snoubenka. Nemám jí to za zle. Zůstal mi aspoň syn, kterého miluju. Objevil jsem boču, která mi dala nový životní impuls. Dává mi smysl, můžu se v ní měřit s ostatníma a dokonce porážet i zdravé. Během své první sezóny jsem ovládl mezinárodní pohár Czech Boccia Tour a mým snem je dostat se na paralympiádu. Ukázat všem, že i na vozíku mám koule.